Já si myslím, že částečné řešení dnes máme. Je v novém občanském zákoníku a je to otázka nekalosoutěžního chování, které se dneska dá zažalovat a bohužel se ne mnoho využívá. A ten důvod je jednoduchý, protože tam jsou poplatky. To, co je dobré na té možnosti zažalovat firmu za nekalou soutěž, to znamená, dávám vám služby nebo výrobky takové, které neodpovídají kvalitě a jste klamán, tak vám ta firma, a ty případy se dějí známě z praxe, ať už různé leasingové firmy a podobně, řeknou, dobře, podepsal jsi to a teď se suď. A samozřejmě tam jsou poplatky a různé komplikace. Nový občanský zákoník říká, že v případě, že to jde k soudu, je to na firmě, aby prokázala, že se nechovala klamavně v té soutěži. A to, s čím přijdou lidovci, až bude novela občanského zákoníku, že my budeme chtít, aby se zrušily poplatky pro lidi, protože tohle to bude nástroj, kterým oni se budou moci bránit. Jestliže jsem byl podveden firmou, dám žalobu k soudu a firma nech dokáže, že mě neklamala. To je ten naprostý zásadní věc. Už dnes se lidé mohou bránit, ale je to náročné na peníze a my chceme lidem umožnit, aby měli soudní cestu, jak se bránit.